Toto je pyšlik, řekl tatínek Jáchymovi. Touto památnou větou se započala psát historie všech pyšliků. Povšimněte si drobných podélných rýh, způsobených zřejmě nekvalitním seřízením tatínkova domácího soustruhu. Někdy ve 12. století přepl se ustanovuje první písemně doložená vláda Jaldy I., který se obklopuje družinou drsných zbrojnošů a něžných dvorních dam. Fotografie zachycuje situaci na dvoře tohoto knížete, zrekonstruovanou podle archeologických nálezů. V roce 205 objevil profesor Šura ohromný pyšlický hrob, obsahující 1000 podivuhodně zachovalých těl. Odborný výzkum prokázal, že se jedná o vojsko poražené v bitvě u Milekase v roce -800. S počátkem 5. století přepl je spojena vláda císaře Beďucha Chrabrého. Ten se proslavil tím, že na břehu Pískáče postavil mohutný hrad Bemburg, o němž legenda praví, že byl pod vodou střežen ponorkou. Přibližně ve 2. století přepl dochází k prvním infiltracím pyšlíků do domácností a z divokých hord se postupně stávají domestikovaní pyšlici. Předpokládá se, že tento proces zavdal příčinu k vymírání pyšlíků třešňových a jejich nahrazování pyšlíky ořechovými, kteří měli pro přežití v nových životních podmínkách lepší předpoklady. Pyšlické náboženství věří, že v roce 0 se narodil chutý spasitel, aby zachránil všechny pyšlíky. Na památku této významné události se začal psát nový pyšlický letopočet. Pyšlíci jsou obecně velmi zbožní, pokud jim teče do bod. Již v roce 58 sestrojuje inženýrka Gemilka svůj první pyšlický samochod, který s použitím přípojných zařízení ihned využívá k mezipokojové hromadné dopravě. Povšimněte si elegantního designu tehdejších strojů. V souvislosti s automobilismem dochází také k rozvoji řemesel. Zakládají se cechy, vznikají pyšlické dílny, manufaktury. Žádané jsou zejména profese jako mechanik operátor, lakírník, karosář, brusič, programátor nebo podavač. Na konci 1. století mluvíme o nebývalém rozmachu spolkové činnosti. Zakládají se pyšlické jednoty, kluby a kroužky. Oblíbené jsou zejména pěvecké sbory a neziskovky, věnující se zachování původních tradic. Do této doby patří také pozoruhodná móda, která se nazývala CDčková. Charakterizuje ji vyzývavě odhalená spodní část těla a ohromné klobouky zakrývající naopak horní část těla. Dnes už si takové výstřelky ani nedovedeme představit. V roce 150 se narodil slavný cestovatel Semik z Ponožky, krátce po narození si nasadil batoh a zmizel. Vypráví se, že došel pěšky až k sousedům. Uvědomme si prosím, že tehdy ještě neexistovala pyšlická letadla a cestování tak bylo zdlouhavé a namáhavé. Semik měl smělého následovníka Moška, který podnikl několik ověřených cest do dalekého pyšlikstánu. Ze svých výprav přinesl cenné artefakty jako například slona, sochu divokého boha a epenové dřevo. Díky Moškovým expedicím dostala západní pyšlická civilizace možnost navázat kontakt s přírodními kmeny na východě. Indiánští pyšlici se ukázali být jak skvělými lovci a kuchaři, tak výbornými kamarády. Na snímku jeden z domorodců ukazuje tradiční vypalování přímo do kůže. Milníkem pyšlického umění je bez pochyby život a dílo bábenčíka Mufího. Jehož slavný obraz Zavřený a otevřený hroznýš byl v galerii na chodbě vydražen za neuvěřitelných 5 nanuků, což je v přepočtu asi 17 miliard korun. Málo kdo ví, že obraz není malován olejem na plátně, ale fixkou do slovníčku. Kdo pak by neznal pyšlické šedesátky?
Paclatá auta, hubené pyšličky, divoká hudba a květiny jako symbol lásky. O této době zevrubně pojednává 11. svazkové dílo po profesora Povarapského Sex, Drugs and Pyšliks. S nástupem elektronické hudby se mezi pyšliky objevila celá řada superhvězd, reprezentujících zcela nové umělecké směry. Mluvíme o takzvaném pyšlickém hudebním jaru. Na snímku je zachycen v soukromém nahrávacím studiu Bob Pyšlik. Vzpomeňme na ono památné léto roku 185, kdy první pyšlik vyletěl na oběžnou dráhu. Nalevo vidíme celkový pohled na nosní modul, zatímco na snímku vpravo je zachycen detail pyšlického astronauta těsně před zážehem. A nezapomeňme na veletržnictví. V roce 180 uspořádal Jáchym ve svém pokoji mezinárodní výstavu pyšlíků, na níž stál na dřevěných sloupech plné 4 dny a 4 noci také Jarda, Líkas, Feďuša a Kemilka. Další snímek, prosím. Pyšlická doprava je v současné době tak intenzivní, že se muselo přikročit k jejímu omezování. Zákaz jízdy traktorů na dálnicích ovšem vyvolalo silné protesty mezi pyšlickými zemědělci a následné traktorové blokády hlavních dopravních tepen. V dnešní přetechnizované době pozorujeme mezi pyšlíky silný trend k návratu přírodě, klidnému životnímu stylu, literatuře a jiným koníčkům. Jen od toho ohně v rodinném krbu si pyšlici pořád drží bezpečnou vzdálenost. Děkuji vám za pozornost.